A vítám se do videa a dneska tak se společně podíváme na moji sbírku a kameru a část těch různých blboustek, takže myslím si, že na to můžeme jít. Takže já vám to ukážu. Tady to máte. Jo, tady máme třeba hezký ametisty, nějaký záhněry, máme tam i dokonce, to jsem našel tady, takovej zub od divočáka. Nebo tady třeba máme tohle. Dívejte na to. Nádhera. Nádherný. Potom tady máme ještě nějaký mini záhněry, jo. To je zub od prasátka. Mám tady ještě nějakou třeba $1 jednu. Ano, je pravá. Tady mám takhle kusy zlata. Jo, to je zlato třeba. Dobře, to nevadí. Potom nějaký zkamelniny, ještě tadyhle takhle třeba. Krása. No. Potom tady máme třeba ještě tohle. Trilobit tam máme. Je to všechno pravý, takže nic to není kupovaný. To jsem našel na Lipně. To je kousek odsud. Potom tady máme ještě lidičky. Tohle to jsem našel při kopání. Krása. Koukáme, já nevím, jak se když tak napište. Potom ještě jsem našel ocasek něčeho. Vím, že to nebude něco nejmladšího úplně. Potom krásnou zlatou linii. Nádhera. No, takže potom tady máme ještě třeba, co tady máme? Horskou hvězdu. Tenhle kámen. Vypadá hezký. Není. Zevnitř takový. Krásné, vidíte lidi? No jasný. Potom tady máme rubíny nějaký. Myslím, že to je kus rubínu. Trošku. A klepítko, to nebudu brát do ruky, to je křehký. A ještě podívejte se na to. Podívejte se na toho krasavče. To je nádhera. Co lidi? Doufám, že se vám to líbí. Třeba tomu to tak našel můj táta. Označek nějakého jelena, nejspíš galantního jelena. Potom tohle, to už vůbec nevím, co to je, něco tigrovaného. Kůže odhadá celá taková špocať. Růžek. Potom tady máme nižší patro a to je například tohle, jo. Tohle jsem našel, sám nevím kde, to si vyzvednout adresa, tak je. No. To je jedno. A potom tady mám tohle. Ustřelil by tam. No, potom tady mám ještě mince. Takhle nějaký. A mám potom ještě album, takže já si myslím, že lidi to dneska šel. Zbytek bude zítra nejspíš. Zítra ráno v 8:30. Dejme tomu, já nevím. Uvidím, takže čau.